Hey students, in this video there are going to be 3 more scenarios for the speaking part of the Czech Permanent Residence Test. A mobile phone repair shop, post office and the police. So, let's go! Jste v opravně telefonů a potřebujete si nechat opravit mobil. So you are in a repair shop and you want to have your phone repaired. And let's say you don't know why your phone broke, but it just doesn't turn on. Dobrý den, co pro vás můžu udělat? Dobrý den, potřeboval bych opravit mobil. Dobře, podíváme se na to. V čem je problém? Telefon nejde zapnout. Nemůžu ho ani restartovat. Vůbec se nepustí. Ano, rozumím. Necháme si ho tady. Bohužel to nebude na počkání. A kolik to bude stát, prosím? To teď nevím. Záleží na tom, jaký je problém. Ano, rozumím. Chcete nějaké peníze předem? Ano, záloha je 500 korun. Dobře, tady to je. Kdy si můžu pro telefon přijít? Víte co? Nechte mě na vás telefonní číslo. Pošlu vám SMS, jakmile to bude hotové. A nějaký den, aspoň zhruba, teď víte? Teď nevím přesně, ale bude to určitě do konce týdne. Rozumím. Bohužel týden bez telefonu se asi neobejdu. Nemáte nějaký náhradní napůjčení, prosím? Ano, jistě. Jen tedy ta záloha bude vyšší. 2000 korun. Ale půjčovné telefonu je zdarma. Výborně, souhlasím. Tady máte zbytek. Díky. Ještě něco? Ne, to je vše. Tak nashledanou. Naschle. Let's now continue with the post office. Jste na poště a potřebujete poslat doporučený dopis a zaplatit složenku. The instructions are not that easy, right? So you have to send a recorded delivery and pay a postal order. Let's go. Dobrý den, co byste si přál? Dobrý den, potřebuju poslat doporučený dopis a zaplatit složenku. Aha, no tak to je u okýnka vedle. To si musíte vzít jiný lísteček. Aha, to jsem nevěděl. Tak děkuju. Dobrý den, co potřebujete? Dobrý den. Potřebuju poslat doporučený dopis a složenku. Doufám, že jsem správně tentokrát. Ano, jste správně. Máte ten dopis u sebe? Samozřejmě, tady je. Jen si potřebuju koupit známku. Ano, jistě, to obstaráme. Adresu máte správně? Vidím, že tady chybí poštovní směrovací číslo. Aha, vidíte, to jsem zapomněl. Je to 163 00. Dobře, napíšu to tam. A je to správně. Za doporučený dopis se platí 30 korun. Určitě, tady to je. Děkuju. Výborně. Je to všechno? Ne,
ještě potřebuju zaplatit složenku, ale nevím, jak to vyplnit. Pomůžete mi s tím, prosím? Ano, určitě. Sem napište jméno a příjmení, sem adresu a na tenhle řádek napište číslo bankovního účtu příjemce. Dobře? Dobře, mám to. A kam se píše částka, kterou mám uhradit? Tak, částku napište do téhle kolonky. Výborně, mám to vyplněné. Je to tak správně, prosím? Ano, to vypadá dobře. Je to tedy 5000 korun, ano? Ano, zaplatím hotově. Jsou s tím ještě nějaké poplatky? Ano, poplatek za složenku je 50 korun. Tolik? No dobře, tady to je. Děkuju. Teď už je to všechno? Teď už ano, děkuju. Děkuju, nashledanou. And finally, the most dreadful place on earth, police station. The assignment is: ukradli vám v Praze peněženku v tramvaji. So your wallet was stolen in tram in Prague. Dobrý den, jak vám můžu pomoct? Dobrý den, ukradli mi peněženku. Rozumím, kde se to stalo? Bylo to v tramvaji číslo 22 blízko Karlova náměstí. Můžete mi prosím popsat, jak k tomu došlo? No, byla tam taková skupina mladých lidí, začali se strkat a dělat rámus a potom strkali i do ostatních. Ano, rozumím, to je jejich styl, odvrátit pozornost. Ano, potom všichni vystoupili a já jsem na další zastávce zjistil, že nemám peněženku. Dobře, a kolik jich bylo? Bylo jich tak 8 nebo 9. A bylo na nich něco nápadného? Ani ne. Měli džíny a mikiny s kapucí a někteří měli tetování. Dobře, díky. Pošleme tam policejní hlídku. A co jste měl v peněžence? No, měl jsem tam asi 2000 korun, nějaké platební karty a doklady. Tak peníze, ty už určitě nenajdete. Ale občas se peněženka i z doklady najde v odpadkovém koši. Stejně ale bych vám doporučil všechny platební karty zneplatnit, aby je někdo nezneužil. Dobře, udělám to. Výborně, teď si jen tady přečtěte protokol s vaší výpovědí a tady to prosím podepište, jestli je to v pořádku. Ukažte, ano, bylo to přesně tak. Dobře, až budeme vědět něco víc, tak se vám ozveme. A příště si lépe hlídejte svoje věci. Určitě příště budu. Děkuju za pomoc. Rádo se stalo. Nashledanou. Nashledanou. So, thank you guys for watching till the very end. I hope you liked it. If you did, press the like button, of course, as usual. And you can also continue watching one of these two videos that are also very useful. See you around. Uvidíme se příště. Ahoj!